Vítejte u druhého dílu našeho let's play na hru Pokémon Emerald od Pokémon jako 385. Tak skončili jsme tady, máme prvního Pokémona, Torčíka. No, hru 7, viděli jsme si ho na Routa 1, hezky. Měli jsme útoky, blbosti a jdeme si zabojovat Smej. Pojď. Jestli ji porazíme, jak to bude dobrý. Jestli ne, bude to naše první prohra. Několika. Tak jdeme na to. Hezký Mej. Mám matky proti nám silnýho. To je švingl. Tak co dáme? Skryč stejnýho. Jsme rychlejší než on. Torč je takový rostomilý Pokémon. Aspoň jeho vyšší takový hnusný. Poslední pěkně silný, to je nejlepší. 8 pěkně. Ty krásu. Nevím, jestli se první díl líbil, ale zkusíme dát druhý. Doufám, že to bude dobrý. Když tak můžete dát like. Už je trochu rychlejší než předtím. To nastavím. Healneme se v Pokécentru. No, jinak taková blbost, takový Pokémon. Počkej, já se trochu zesílím. No, dobrý. Mluvím naplno, doufám. Úplně to není moc slyšet. No, tak je tam myš. Jdeme dál. Hugo, co děláš? Pojď domů. Já s ním běžím. Máme Professor Bird, Pokémon Lab. Je to samo, to je dobrý. No a pak si tož tak. Možná bych dal i odkaz, jestli to už můžete stáhnout a emulátor na to. Jo, a hra natáčí to přes Hypercam 3. Takový nejlepší. Blbosti. Co jsme Pokéboly. Urá. Nevím. Tak musím maminka. Ty máš Pokémona, dobrý. To je pro tebe něco, mám běhací boty. Hustý. Máme běhací boty. Hezky, tak uvidíme, jaký je rozdíl. To bude trochu rychlejší. Budeme se chodit pomalu jako debilové. Také normál a také 3. Když se můžu urychlovat. Jdeme na route 102. Je dobrý Pokémoni tady? Warmple, blbej. Zkusíme, abychom se trochu vyexpili. Scratch. Znova. Takový zápasy jsou takový nudný. Ty nechceš bojovat. Já ten dobrý. Natáčím 4 minuty, zase bude takový 10. díl, jako 10minutový díl. Pokud se to neujme, tak dokud nebudu pokud aspoň nějaký lajky, můžu si toho 20-30 minut. Pučina, taky dobrý. Oho, blbý útok, zvyšuji asi obranu, ne, útok zvyšuji. Teď úplně ničemu. No, asi budu muset mluvit trochu víc na hlas, aby mě bylo slyšet. Jsem level je to hustý, konečně. To potrvalo. Stejně se nic nenaučili. Aha, myslím, že tam něco je. Počina, blbá, blblblblblá, blbost.
Máčka blbě knoflík. Scratch. Další Pokémon, no. No a náš první souboj s Mizákem. Wurmple. Torčík. A Wurmple. Dobrý. A potom jsme našli trenéra. Našel novýho trenéra. Blablabla, nechci bojovat, hezky, co chceš? Jo, jsem trenér, jo, ty chceš boj, dobrý. Zigzagoon. Torčík. Dnes mohli mít nějaký dobrý útok. Level 10. No to bylo takový nudný. A mám level 10. A našli jsme se oheň. Dobré. Tady to si možná chytíme jakož. Fire typ. One hit KO. Jmenuje někdo je volá, nějaký blbeček, blablabla. To je taky nějaký. Barprf, abych to mohl savenout a ukončit. Já mám teďko čas, hrám takový 10 minut. Je to celko, je 7 minut. Promiňte za zdržení, ale musím jít tak. Buďte zdraví, čau.